Čus lidi, tady Viko a tady to video tak je 2 roky starý. Požídej je s tím, všechno co je v něm tak je pěkně trapný, špatný a nedoporučil bych se na to kouknout. No nevadí, tady to máte. V dnešním videu jsem přijel celou Českou republiku jenom proto, aby jsem se potkal s pár troubama. Zkusil jsem zbalit toho nejhezčího člověka na světě a zodpověděl jsem odpověď na otázku, kdo se ptal. Jak už hodně z vás poznalo, vítejte u Expedice Morava. Černá obrazka docela nuda, což? Máte to DVDčko, vrhneme se rovnou na příběh. Po setkání u autobusu mi Dlabaja řekl, ať fotí nějaké městské památky. Já jsem z nějakého důvodu vyfotil tyto fotky. Vysvětlit si to, jak chcete. Ale ne, Olomouc má je hezké památky, například velký, masivní, nádherný kostel svatého Václava. Odtud jsme k olomouckému orli, který rozhodně nechce kopírovat Prahu, protože Olomouc je dost zajímavá sama o sobě. Potkali nejlepší směnárnu světa. Zjistil jsem, že Olomouc je žena. My jsme v ženě? Ta Olomouc? Ano, ta Olomouc. A jen tak pro nic za nic jsem zkontroloval, jestli Dlabaja po častému kýchání nemá covid. Nemáš covid? Nemám. Nemáš? Nemám. Ne? Dobře. Hej, co to bylo? Zajímavost. V době, kdy jsem psal tady ten scénář, což už je teda pěkná doba, tak Dlabaja měl covid a byl v karanténě. V moment, co jsem ten scénář dopsal, tak jsem ho dostal já a byl jsem já v karanténě. Lidi, já vím, že jste na to dlouho čekali a dneska to fakt přijde. Dneska tak zareagujeme na můj první unboxing. Čau lidi, máme tu dneska slavný otevírání olomouckých kostek. Všichni víme, že nejslavnější věc o Olomouci jsou jeho kostky. Takže jdeme to otevřít. To jsem nečekal. Je tady papír. A olomoucké kostičky. 10 z 10, že ano? No ale pokračujeme. Po Orlové jsme udělali krátkou zastávku. No, krátkou se nedá říct. Byla docela zima a foukalo, proto vás může napadnout, proč jsme tam vůbec stáli. Bylo mi řečeno, že na konci celého vystoupení, které Orlo vytvářel, bude hrát kohout, což jak všichni, kdo žijí na vesnici víme, je velká událost. No a víte, jak poznáte, že to bylo dlouhé čekání? Kvůli tomu, že jsme asi 5krát typovali, kdy už to konečně zakokrhá. Kokrhej. Teď. Teď už to musí být. A když už to konečně zakokrhalo, tak to bylo tohle. Na tohle jsem čekal 6 minut. To je kokrhání kohouta. Měli jsme hladík a šli jsme do hranolkové restaurace. Když jsem zjistil, že nemám prachy a šel jsem si vybrat té nejlepší banky. Oberbank. Každá banka může financovat vaše bydlení, jenom Oberbank může financovat vaše sny. Proto jsem Vikovi ukradl hranolky. Možná se ptáte, kdo jsou ti to 2 lidé? Možná ne, co já vím. Čekali jste snad ode mě něco chytrého? Jeden z nich je Dlabaja, nejhezčí člověk, kterého znám. Jak už jste na začátku zjistili, snažil jsem se ho na tomto výletě možná trošičku zbalit. Dělá mi náhledovky, kontroluje videa a spoustu dalších věcí. A ten druhý je Kubak. Dlabaja. Jak já bych chtěl, aby sdílel stejné pocity jako já k ním. A taky jsem to chtěl docílit, vyznáním mé lásky. Když ho miluješ, není co řešit. Ale byl tu jeden problém. Kubak. Jestli bych chtěl zbavit Dlabaju, musím se nějakým způsobem zbavit Kubaka. Tak jsem zkusil tento move. To je něco pro tebe. Ihned fit. Jo. Tohle je geniální. Snažil jsem se docílit, aby si mě Dlabaja oblíbil tím, že udělám funny joke, ale pak je tu Kubak. Slyšeli jste ho? Ale tohle je geniální. Normální smrtelník by odvodil, že se jen snaží poukázat na pouliční umění. Ale jak všichni víme, já, stejně jako můj kanál, jsme dávno mrtví. Takže vidím skrytý význam této věty. Dlabaju nikdy nezískáš a abych ti překázal tento pokus dostat ho blíž na svoji stranu, odvrátím jeho pozornost na toto pouliční umění. Tento program byl bohužel přerušen za ukázkou toho nejlepšího mikýřova čaje. Mikýřovo čaj je čaj nejvyšší kvality. Aby jsme vám dokázali, že je opravdu dokonalý, tak vám můj vážený kolega Dlabaja popíše jeden z našich zatím nejlepších nákresů. Tady vidíte krásný proces zeminou a mrkvemi, vyšrafovaný hnědou pastelkou. Tady je úhel 80 stupňů. A tady toto je jasná hřídel. Pak jsme se vydali na Šantovku, což je největší obchodní dům v Brňácku. A odponoval jsem tam trochu toho gamblingu. Šli jsme na 5D kino, kde se stala ta nejvtipnější věc na celém tomto videu a jsem velice smutný, že to nemám na kameře. Po skončení celého zážitku z 5D kina se otevřely dveře
a odepli se pásy. My jsme se mohli jít oblékat. V ten moment si všimnu partičky, asi 5 holek, jak stojí před kinem a váhají, jestli mají jít. Okamžitě mě napadne geniální nápad. Řeknu klukům, ať počkají vzadu a sám se vydám do boje. Neprodleně, potom co jsem udělal první krok zpět do kina, jsem vypadal asi nějak takhle. Holky mě spatřily a ihned si rozmysleli, co je 5D kino a začali rychlou kluzí utíkat. Následně ke mně přišli Dlabaja a Kubak a na celé kolo jsme se začali smát. Slyšeli nás ty holky a po zbytek doby, co jsme byli v šantovce, následovali. Ale tím příběhy ze šantovky ještě nekončí. Kubak si šel koupit novou mikinu, čím se mi naskytla situace, jak strpnit Kubaka před Dlabajou, kterou jsem ihned využil. Kubo? Seš to ty? A podařilo se mi získat trapné video u Kubakovi, který bych mohl dokázat, že jsem víc hustý než on a Dlabaja by mě mohl konečně lovískovat. V moment, kdy jsem natáčel Kubaka, tak tam prošla paní uklízečka a já se cítil trapně jako svině, že mě právě viděla natáčet tento klip. Ale co bych pro Dlabaju neudělal? Stejně se ale nic nezměnilo a tak jsem se přestal snažit. Pak jsem kluky kompletně rozdrtěl v tom nejvíc suspicious laser game, na kterém jsem kdy byl. Kluci mi řekli, že půjdeme na tajtu jako laser game, no. A kdo prohrál? Sticha. Tak jenom abych vás prošel, jo. Je to tady, vítáme vás. Velké nákupy za malé peníze. A každý týden nové zboží. Můžete si představit, co to znamená. Jo, vám to radši nebudu říkat. No a pak se stalo toto. Podívejte, tam to za krásnou budovu. Koukej tam, programování inženýr. To střihneš a budeme vevnitř. Jo. Koukejte, kouzlo. Jdeme luskat. Jak se luská? Kolik jsi říkal? 16 pater? No, je tam 16, to je Ani rozstřič. Už nejím cesty zpět. Já vím, ale... No budeme točko. Ok. Za to stálo to vyjít. Víte, jak jsme řekli, že nepojedeme výtahem? Mně se líbí ty 2 flašky tady na zavývání. Tak. A teďka jsme hrozně vysoko. A už se bojím, že padám. Strach z výšek mě převládá. Tu určitě nedám. Dobře, už se nekoukám dolů. Potom, co mi výhled z takové budovy prakticky způsobil infarkt, jsme se už šli jenom projít, z čeho tady mám pár zaběrů. Úsměv. A naše výprava tím skončila.